jsem Ivan, předseda Pirátů. A já jsem Vítek, předseda STAN. A my vás dneska zdravíme z Moravskoslezského kraje, konkrétně z Lázní Darkov. Já mám tenhle kraj rád, jezdím sem často, líbí se mi tady, baví mě sledovat třeba Ostravu. Jak se mění? Mění se doslova před očima, je to fakt kulturní centrum regionu. Skvělý festivaly, Colors. No, bohužel to loni úplně nevyšlo, nechali pořadatelé postavit stánky a ve chvíli, když bylo úplně všechno připravené, přišel ten zákaz. Takhle chaoticky se tady postupovalo. Ale nejenom kultura, sport, Zlatá tretra, tu zná celý sportovní svět. A když se podíváme na to okolí, Dolní Vítkovice, krásná rekonstrukce, krajina, Beskydy, Jeseníky, ale i tenhle kraj má svoje problémy. V Moravskoslezském kraji je jedna z nejvyšších nezaměstnaností v regionech České republice. Lidé se odsud často stěhují, je to zejména za prací i za příležitostmi. Dokonce v loňském roce se z regionu odstěhovalo 800 lidí každý měsíc. To je za jeden rok takové menší české město. Chtěli bychom to změnit. Chtěli bychom tomuto regionu pomoci, aby se zde lidem dobře žilo a aby se odsud nestěhovali jinam. Důležitým pilířem našeho programu je rozvoj nových technologií a samozřejmě i důraz na ochranu krajiny. Chceme moderní stát a moderní stát se musí opírat o takové podnikatele, kteří se nebojí inovovat, kteří se nebojí změn, kteří se nebojí dopředu a těm musí pomáhat. Daňovým zvýhodněním, nejrůznějšími dalšími pobídkami a samozřejmě dotacemi, které nepůjdou třeba na toustový chleba, ale půjdou na to, aby se něco opravdu pohlo, aby se tady inovovalo a žilo moderně. Modernizace průmyslu přinese lidem lepší život. Nejen, že jim porostou mzdy, takže Česko nebude zemí levné práce, nebude tou montovnou, ale bude spíše mozkovnou. Ale bude zde i lepší životní prostředí. Moderní průmysl produkuje také méně emisí, takže se bude lidem nejen v tomto kraji ve městech lépe dýchat. S moderním průmyslem souvisí také podpora čisté energie. Místo těch uhelných elektráren raději podporovat ty, které nevypouštějí do vzduchu emise. Samozřejmě přináší to investice, nemalé investice, ale nakonec na tom vyděláme úplně všichni v celé České republice. A když už mluvíme o elektřině, chtěli jsme vás upozornit na jednu věc. Možná jste si toho nevšimli, protože to je taková pitomost, ale premiér Piráty a Starosty obvinil, že chceme lidem zdražit energii. Ale každý, kdo o tom jen trochu přemýšlí a má pod kontrolou rodinný rozpočet, ví, že energie zdražují už teď. Tedy hlavně na burze, ale v září se to dotkne nás všech domácností. A premiér se toto snaží hodit na někoho jiného, ostatně jako vždycky. Za tohle dokonce nemůže ani vláda, že nám zdražuje elektřina, ale možná premiér vypustil tuhle trochu účelovou lež proto, aby zakryl, co se děje okolo nás, že nám zdražuje úplně všechno ostatní, potraviny, bydlení, obecně náklady na život. A za to už vláda může. Třeba služby. Ty meziročně zdražily o 4% a zboží o 3%. A ekonomové varují, že toto zdražování bude pokračovat. Prudce zrychlila inflace, která samozřejmě znehodnocuje naše úspory. A na tom má tahle vláda lví podíl. Obrovské rozhazování financí po celou dobu vládnutí hnutí ANO, zavírání sektoru služeb a nepořádek v kompenzacích. To všechno vedlo k tomu, že ti podnikatelé, kteří přežili péči této vlády, teď musí zdražovat. Samozřejmě zákazníci mají po službách po té době pandemie obrovský hlad. A jsou ochotni platit i peníze, které by třeba ještě před rokem byly nemyslitelné. No a k čemu to vede? Roztáčí se nám tady spirála plná inflace a zdražování. A to musíme zastavit, mít jasný, srozumitelný finanční plán pro další roky. Přestat si půjčovat peníze na to, aby stát mohl vůbec fungovat. Peníze, které jdou na dluh, které nikdo nevydělal. Takhle ty veřejné finance skutečně nelze ozdravit. A my jsme s Piráty a Starosty tento plán připravili. Prezentujeme jasný finanční rámec zodpovědného řízení státu, kde se na jedné straně šetří a na druhé straně se chytře investuje. To jsou kroky, které můžou ozdravit ekonomiku naší země. To je ten dlouhodobý boj proti znehodnocování naší měny. Česká republika musí prosperovat. A tohle je přeci to, co my umíme. To umíme na každé radnici, v malé vesnici, ve městě. Nezadlužovat a zároveň investovat. To je přeci to, co děláme v každé rodině. Nikdo z nás nechce našim dětem odkázat nesplacenou hypotéku. Chovejme se úplně stejně k našemu státu. Piráti, Starostové už to dokázali. Dokázali to svojí prací. A spousta z vás, lidí, které potkáváme při našem putování po regionech,
říká stop zadlužování, udělejte s tím něco, neodkazujte dluh našim dětem. A já jim povídám, lidi, vy to můžete změnit. Právě v nadcházejících volbách, když budete volit koalici Pirátů a Starostů. Máme jedinečnou šanci vrátit této zemi budoucnost. Nepropásněme ji.